Nový rok už dávno roztočil svůj pracovní rytmus. Jsme uprostřed pracovního týdne, uprostřed pracovního dne. Vánoční slavení je už za námi a je zde prostě běžný pracovní rytmus. A do tohoto našeho dne nám zaznívá nejtypičtější křesťanské pozvání, které je také Ježíšovým přikázáním: milujte se navzájem, jak jsem já miloval vás. Nebo v podání dnešního prvního čtení máme se navzájem milovat. Máme milovat své bratry a sestry tak, jako Ježíš, který za každého člověka dal svůj život. Jako Ježíš, nebo Ježíšek, boží syn, který vstoupil do lidské chudoby a lidské bídy. Láska, tak jak to říkalo dnešní první čtení, není nějaká volba pro vyvolené, ale je to nutnost, protože pokud nemilujeme, nakonec skončíme v nenávisti. Láska k druhým nás vede také k tomu, abychom se dělili o svůj majetek a nezavírali dveře svých srdcí před druhými. A také nás to vede k tomu, abychom milovali nejen slovy, ale skutky. Opravdově. Je poledne a máme tu výsadu, že teď právě nemusíme na chvíli pracovat. Můžeme slavit, naslouchat Božímu slovu. Něco z pracovního dne už máme za sebou a ještě dlouhou část dnešního pracovního dne máme před sebou. A když v této chvíli slavíme, tak můžeme tak lehce uvažovat, co vlastně jsem dneska z lásky udělal. V čem jsem dneska překonal nenávist. V čem jsem se podělil. A co jsem dneska udělal prakticky pro druhé. A nejen, že jsem měl nějaké krásné květnaté řeči. A můžeme se také podívat ne do nějaké daleké budoucnosti, ale do toho, co nás dneska ještě čeká a co z toho chceme udělat v lásce, z lásky pro druhé. Je velkou výhodou, že nejdeme do tohoto dalšího pokračování našeho dne s prázdnou, ale jdeme s prožitkem toho, co prožíváme právě v této chvíli. Teď slavíme Mši Svatu. Slavíme, že se nás dotýká Kristova láska že teď za nás Ježíš dává svůj život. A jeho láska se potom vylévá do našich životů, abychom se dokázali aspoň trochu milovat navzájem.